Krásný byly naše plány, byla jsi můj celý svět. Čas je vzal a nechal rány, starší jsme o pár let. Tenkrát byli děti malí, jenže život utíká. Už na tátu slyší, i když si tak neříká. Nebe modrý zrcadlí se v řece, která všechno ví. Stejnou barvu, jakou měli tvoje oči džínový. Ahoj všichni, tak já vás moc zdravím. Písnička Amazonka, vlastně tu malou anketu, co jsem na YouTube dal, ta skončila vyrovnaně, pole s bavlnou a Amazonka, takže jsem se rozhodl udělat i tu Amazonku. Pravděpodobně udělám i tu třetí, každopádně teď Amazonka, i když na YouTube už je, pěkně na kytaru, byla mi inspirací, každopádně jste to chtěli a tady je na ukulele. Co je na začátek potřeba vědět, že vy když si to budete chtít zahrát s originálem a budete chtít hrát od toho tvaru akordu G-dur, tak budete potřebovat kapodastr do druhého pražce, což už samo o sobě bude dělat tu písničku ještě trošku těžší. Každopádně, když vám nejde o to si to zahrát s originálem a zpívá se vám to i líp trošku níž, tak dáte kapodastr pryč a máte to vlastně o tun níž. Co se týče toho rytmu, tak ty rytmy tam jsou opravdu dva. Potřebujete si představit zase 8krát dolů nahoru a ten první rytmus je dolů, nahoru prázdná, dolů s důrazem, nahoru, dolů, prázdná, nahoru, dolů, nahoru, prázdná, dolů s důrazem, nahoru, prázdná, dolů, nahoru, dolů, prázdná, nahoru, dolů, nahoru. Zase trénujte pomalu, třeba si i ty struny takhle zatlumte takhle tou rukou, aby vás nerušilo třeba to, že hrajete špatně akord, jo? Tak jdem na to. Zkusím to hrát pomalu s tím zatlumením. Zkusím ještě pomalejc. Tak, to by byl ten první rytmus. Druhý rytmus zase představit si 8krát dolů nahoru. S tím, že to bude dost podobný, jenom tentokrát některý vynechám a některý zahraju. Takže zase. Tenhle druhý rytmus je vlastně dvakrát. Hraju dolů, nahoru prázdná, dolů s důrazem, nahoru, dolů prázdná, nahoru, dolů, nahoru. A ještě jednou, jo? Dolů, nahoru prázdná, dolů s důrazem, nahoru, dolů prázdná, nahoru, dolů, nahoru. Tak, tohle jsou ty dva rytmy, které potom spojíte pěkně za sebou. Ale prvně, když bych šel do předehry, tak jak jsem to poslouchal s tou originální nahrávkou, tak v té předehře udělají ještě zase trošku změny. Každopádně nemusíte to tak úplně přesně hrát, když zahráte ten první rytmus v té předehře, vůbec nic se nestane, jo? Kdyby náhodou, tak tam jsem slyšel něco zase, 8krát dolů nahoru, něco jako tohle. Hraju dolů, nahoru prázdná, dolů s důrazem, hnedka nahoru, dolů prázdná, nahoru, hnedka s důrazem dolů, nahoru prázdná, potom dolů, nahoru prázdná, dolů s důrazem nahoru, dolů prázdná, nahoru, dolů, nahoru prázdná a zakončím tu předehru tak, že zahraju s důrazem G-dur a hnedka potom, co ho zahraju, zatlumím, jo? Takhle třeba hřbetem té dlaně, tady, že je položím přes struny, můžu si pomoct i tím, že přizvednu prsty v akordu. Ještě jedna taková věc, předehru i sloky a refrén, můžete vždycky ten rytmus začít tím, že vy začnete jakoby od spoda, jo? Což tomu dodá takový pěkný efekt. Každopádně, když vám to nepůjde zase, nemusí to tam nutně dejt. Ještě ta předehra, já vlastně v polovině toho rytmu, přesně v polovině, jsem přiklep maličkem první strunu ve třetím pražci. A naposled zase zvednu maliček a hraju G-dur. Takže. Krásný byly naše plány. Jo,
vidíte, že až na to plány bych začal hrát po tom sloku. Tak, když se pokusím tu sloku vysvětlit úplně obecně, skoro bez hraní, aby to bylo co nejjednodušší, i když nebude, protože prostě složit takhle dva rytmy k sobě, když jste začátečník a pořádně neumíte, je prostě těžký, nejlepší bylo to poslouchat. Každopádně byl jsem na stejný úrovni, takže to chápu a ukážu to, jak to složit, jo? Takže já bych zpíval bez hraní, byly krásné naše plány a na to plány bych začal hrát první rytmus, kde bych přesně v polovině zase přiklep tím malíčekem to Gsus 4. Na to byla si můj celý svět, zase zvednu malíček, hraju čistě G dur, hraju tím druhým rytmem. Na to svět jdu na H mol, jo, což je baré ve druhém pražci plus prsteníček, čtvrtý pražec, čtvrtá struna. Přesně v polovině zvednu prsteníček, hraju vlastně dolů s důrazem, nahoru prázdná, dolů, ale pak na úhos nahoru posunu to baré vlastně do prvního pražce, dolů prázdná, nahoru, dolů, to jsem jakoby dohrál ten první rytmus. Na to čas je vzal a nechal, hraju A mol, takže já jdu z toho baré, jenom vlastně takhle ukazováčkem držím čtvrtou strunu ve druhém pražci, zahraju druhý rytmus, bez nějakých změn. Na to rány, jdu zase do G-dur, zase první rytmus, polovině přiklepnu, starší jsme jen o pár, tak já jdu zase na to A-mol, hraju druhý rytmus, bez nějakých změn, a na to led, konečně konec sloky, jdu na D-dur, takže vlastně já jsem na A-mol, tak tam zůstanu, jenom ho položím přes tadyhle horní tři struny, s tím, že se pokusím ho prohnout, aby mi ta první zněla, jo? A přitom držel ty vrchní tři. A to je vlastně konec té sloky, kdy zase já přesně v polovině o pár let, přesně v polovině toho rytmu, zase připlepnu tady druhou strunu ve třetím pražci. Což mi dá Dsus 4. A naposled samotný D-dur. Zahraju s důrazem dolů a zase zatlumím. Konec sloky. Tak, já se pokusím co nejpomalej zahrát, abyste měli trošku představu. Byly krásný naše plány, byla jsi můj celý svět. Čas je vzal a nechal rány, starší jsme jen o pár let. Tenkrát byli děti malí. Tak, viděli jste zase, zaspíval jsem Tenkrát byli děti a na to malý jsem zase začal hrát to samý, co jsem teďka vysvětloval. Zase na konci D-dur. Nebe modrý zrcadlí se. Jo, vidíte, že vždycky to začíná stejně. Začnu zpívat bez hraní a potom přidám to ukulele. Takže, teďka bych šel do refrénu. Stejný princip, jiný akordy. Začnu zpívat nebe modrý zrca dlí a na to dlí. Zase jdu na G-dur. Hraju první rytmus v polovině. Přiklepnu na Gsu 4. V řece, která všechno. Jdu na E7. E-dur 7. Jo, takže já jsem vlastně G a teďka se musím naučit výměnu na E7, což je vlastně ukazováček, první pražec, čtvrtá struna, prostředníček, druhý pražec, třetí struna, prsteníček, druhý pražec, první struna. Zahraju druhý rytmus, celý bez změny. V řece, která všechno ví, tak na to ví, jdu na A mol. Přesně v polovině ho změním na A-mol 7, ale to je jenom, že zvednu ten prst a zase se vrátím na A-mol a už hraju druhý rytmus, jo, celý bez změny, jenom A-mol, stejnou barvu, jakou měli, na to měli jsem na G-dur. Zase hraju první rytmus, přesně v polovině vyměním zase ten příklep na Gsus 4. A na to tvoje oči, Gino, jsem na A-mol,
hrajou zase druhý rytmus, celý bez změny. A na to ví, Gino ví, tak na to ví, jsem na akordu D dur a zase hraju s tím příklepem, jo, ten první rytmus. A zase zakončím tak, že jo, D dur, jednou dolů s důrazem, zatlumen. A hnedka bych šel do té třetí sloky, jo, zase bych zaspíval kluci tenkrát co tě a na to znali bych začal hrát tu sloku, co jsem vysvětloval. Pak bych hrál čtvrtou sloku, pak bych hrál zase refren úplně stejně, pátou sloku. Jediná poslední změna, kdybyste to chtěli hrát tak stejně, tak je v tom závěru, kdy vlastně teď si víla z paneláku samárečka samý krám, já si přijám, aby byla pořád stejná, přísahám. Tak to jsou sice jiný slova, ale akordy tam jsou úplně stejný a melodie jako v refrénu, no? Takže v podstatě to budete hrát úplně stejně. Ale na konci, kdy hraju pořád stejná přísahám, takže zase pořád stejná, a-mol, druhý rytmus, přísahám, na to hám, jsem na D-dur, zase s tím příklepem. Ale teďka místo toho, abych jednou zahrál to D-dur s důrazem dolů a zatlumel, zahraju a-mol a zaspívám znova. Pořád stejná přísahám. A na to hám, jdu na G dur, jo? Takže tentokrát jsem nezahrál s důrazem, protože už končím a chci znova zopakovat pořád stejná přísahám, tak zopakuju ty akordy, jednou dolů, a mol, pořád stejná přísa. G dur, hám. A takhle pěkně zakončím tu písničku, jo? Takže, takhle je to úplně všechno, určitě to bylo kostrbatý. Zase říkám, doufám, že vám pomůže tady ta lišta dole, věřím, že to je nápomocný. Cvičte pomalu, cvičte oba dva rytmy zvlášť pomalu, potom zkuste přidat i ten začátek, kdy začnete vlastně tím úhozem nahoru a ono to půjde. Tak jo, mějte se hezky, ahoj.